Opět je tady Iza Gaberon a v dnešním videu je tady se mnou Ninja 01 a Jakary Style. A v dnešním videu budeme hrát top 5 na V1, protože minulé video z 1v1 s Ninjou a Jakary Stylem má, myslím, skoro 40 zhlédnutí. Takže, jestli chcete další díl této série 1v1 s Ninjou a Jakary Stylem, která vyjde jednou za 2 týdny, možná dřív, tak dejte like a zkusme dát 3 lajky. Extrémně mě podpoříte, pokud mě dáte odběr a zvoneček, stejně tak Jakary Styleovi. A já to už nebudu zdržovat. Dávám ready a jdeme na to. Příště, když budu tak budu asi taky natáčet. Lidi. Takže já hraju Kenjiho. No do háje, no nic. A ještě bude další normálně Edgar, no nic. No, a Edgar je... Kenji, běž do... Já tam nejsem, Já jsem tě viděl. Já jsem tě viděl. Tak je hráli, tak Jakary Style mě zbabil. No nic. Kde budu vidět Kenjimu. Proti Kenjimu, to je nějak divný. Tak, na tom Ninja nevyhraje. I říkám. ale vyhrá. No nic, tak já jsem jde. A jako čart mám, ale takže si nedovoluji. No, já si aktivuji čart, hele. A dívejte se na Jakary Style a dívejte, jo. Takže Ninja 01 porazil Jakary Style, cože? Jakary Style? Je to jedno. Ninja 01 je hodně dobrá proto. No, ale mě to stejně jedno. Edgar je ničem. Tak. Tak, Edgar je k ničemu stejně. Co nebudu pušovat. já si počkáme na Ninju, nechci změnit postavu a už jdeme. Yes, na to. Tak, to zabijte Jakary Style, lidi. Ne. Ty jsi to věděl. No nic, co ty je? Tak lidi, Jakary Style mě zase zabil, ale doufám, že budu mít dobrý skill. Hráli jsme 2 hry a je to Ninja 01. Má 6 power cubů, je docela najetá. Nechci jí to říkat. A mě se to aj seká. No, tak se jí to trošku seká, to se občas stává. A No, někdy říkám, ale nebo se to vrapu. tak, Když jsi říkal, ale mám se to vrapu, hele. Ninja 01 si tady sbírá pěkně. Pozor, Ninja 01 prohrála. Škoda. Škoda. Ale máme vypadat. No, já jsem dělal, že jsem špatný. Ano. A mám něco šopu zadarmo, tak já jí to zadarmo. I'm shocked, I'm wrong. Já jsem jenom dělal, že to neumím. Takže radši
Dobře lidi, já už zase předtím teda měnil postavu. A není nutná jedna, buď to změní postavičku, anebo potom dát to stejnou. Já to nechám na tohle, no vyberku. Ty se strašně líbíte vaxi, že to třeba no. Teď on vole jde, hodně slovo. Takže, lidi, už jsem si vypsala, musíte se dívat až do konce videa. Protože na konci videa vám ukážu můj kód, budete si něj moct přidat a možná vás vyberu do dalšího videa. Ano. Takže dokoukejte video do konce. A už jdeme na hru. A přidáte si možná i Akarisela, pokud to nebude vadit. A jestli Mě to nevadí. Panáčka. Ne. Jestli bude tak, no takhle, no tak to je tak já se vždycky zdrohovám. Přijdu napsal mi tady barbecue kip. Já mluvím barbecue kip, protože KMG Fitman. No nic, kámo, ty si já tam mi fotky. Ze syru. Asi je Karen. Je Karen. A já tady na akci Hey Nita, check me out. Tě vidím. Kamaráde, já nic Já tě zabil. Ale radši si mě neříkej, já jsem 3krát proti tobě nebo 2krát vyhrál. No. 1000. Lidi dává si stavičku. To mají taky lidi. To mají taky lidi. Tak lidi, já vám vyberou postavu a to potom určitě prohraju, jo? Takže... Ale třeba prohraju. Dneska určitě man, diala, man, diala, bang, No, neříkej to. Pojď sem, Broňo. Pojď sem ti. do prdele. Tak jsem prohrál, ale nezabila mě Dinčila, do prčí. Já jsem mě teď radši postavil, že jsem na tý duchu neměl zumel. Tak se jim beru. Vyhrála, Akarisa. Akarisa teďka vyhrál. Napila se ty nube. Já nejsem noob, kámo. Ne. Tak lidi, já vám vyberu postavu. Pakany, ať se vybere, a Ninja, ať se vybere. Musí se vybrat postavu. Tak. Co má? Angelo Song Tutorial. Oh no. Jsem tě viděl. Edwino.
This is Edgar. Nejdem. My se chceme vyfajtit. Schovej se kam chceš, Jakary. Nepomůžeš mi to. To vím. Vždycky se já připravím. Vlastně kde je ninja? Ne, zbij Jakary style. Zbij Jakary style. Mám hypercharge na Fortress, dostanete bomby. Já dostanu. Ty jsou lepší. Ne, ale. Some drama, please. Díky, že čekáte. Než si nabiju gadgetku a dám vás přes stěnu. Ale já jsem tě nezabil. To byl Jakarek. To byl Jakarek, kdo tě zabil. Jo. No nic. Vrát se pochují. Jdeme rola. Vyleděj. A minulém videu jsem byl špatný a teď ne, no nic. No. Ale furt máme toho před sebou. Nevytahuj se. Jo, tak. Když si to nebylo, to je jedno. Ne, já se to postavím. Což mě stalo? Co hraješ? Ale ne, to s náma. Tak lidi, já jsem se ptal, Tutaj něco chtěli. tuto Odměny, ty jsou hrozné. a s touto postavou vím, že určitě vyhraju, kamo, určitě. Druhá arena, odměny jsou strašné. Jo, kamo, nejhorší challenge. Dejte ready. Ne jako challenge, ale jakože ve shopu. Ready. Ty odměny. Jo, kamo, to je hrozné. Jako, ty odměny ti neudělají. Je pro začátečníky. To mě nekoup. Komu ne, zase S. Kamaráde, pojď se. No, ty jsi zase koťák, že? Koťák to koťák. Já nebudu na tebe chodit. Já chci tě zabít. Já chci zabít kota. Však kolt je dobré. Takže to je můj skoro nejoblíbenější brawler, hej. Kota miluju skoro. A já Edgara nemám, vidím. Je dík, já se můžu nafarmit pavry. No se nefarmit pavry, jo. Já se taky farmím. Taky promůže taky mě, ale taky ninjovi ne. Nejdi. Ninja je lepší než ten. Oh no! No nic, tak já jsem dead, kamo. Ano, ninja, zabij ho. Asi tady hezky počkám na tebe. To byl Jakary. Já si to Proč jsi ho zabil? Já jsem věděl, že si zabil ty jednou, Já jsem ho nezabil, to si jo. já si jdu na tebe, hele, ty mrádíčku. Neříkáš si, že kolta zabít nechceš? No, protože jsem nechtěla, protože kdyby jsem nehrál, tak by jsem prohrál. Já si na tuto postavu. Jaká ty prosím?
Kde se asi velmi kouká? Já jsem se ptala na Jakaru. Kár díval se to měl mobil, kde se tady dál pasalo, tak já budu vidět taky to tady pasalo. Tak tě jdu vyřadit. Tak si vůbec postavil, aby to Já se na to zvědavý, co na to řekl kamarád na Max Steel. Lidi ještě. Tak asi víš, jaký kamarád, ne? Ex Gamer, ne? On zase ne. Ještě no nic, ale ono tak se opůjka. To je kráska, že? To je úplně krásné, hele, ti řeknu. Jisto To je krásné, k němu smrtí v tomhle draftu, kamarádě. Když jsem vyhrál už asi tak, nevím kolikrát. Asi 6krát, ale 5krát. Nebo schválně spočítejte, kolikrát Jackerstyle vyhrál. Já se to spočítám a ten, kdo to typne, bude se v dalším videu. To prčic. Nemáš málo? No jasně, já vím, že tam si, no. Já se dám toto. No nic! No lidi, jaké se... Tak kdyby jsem ještě hrál proti Leonovi, aby jsem měl i taky maxi na něm, kamaráde. Já se hrál s balon. Já vím, já podle zvukové klasy dám ninja, podle zvuku. Protože můžu zvuky poslat. Tak kdo je ta holka? To nebyla holka, to je kluk. Ale ne, je to ta holka, kterou tam mám. Tam nemáš holku, tam máš kluka, podle zvuku. Ne, já tam mám aj holky. Ale jak mám holky, když tam máš milion, když tam jednu holku, tak vím, ale ty tam máš... Tak dej, řekni zvuk a řekni... Tady tyhle holky jsou to? To? Ne, vyber nějakou z nich, ať klikni na nějakou, ona to udělá zvuk. A já musím poznat, jaká to byla, jo? Tak půjď, já ti ukážu, jaká to byla. Nedívám se, jo? Pojď. Byla to tahle. Teď já, Ne, už pojď hrát. Dejte ready, to si dal ready. Co dal ready, ale ona ne. To je ninja, no. Ninja druhé. Ne. To jsou děti. Ninja nejlepší. On ninja má strašný laker, kámo, největší laker na Stardu. Třeba když měla starý účet, i tam padaly legendárky. Jo, kámo. Si to pamatuju, hele. Úplně si to pamatuju, jejich účet. A ty mi to hájí, hele. A proč? Platíte proti sobě. Já proti ní nejdu. No tak no nic, Kámo, takže to pěkně. nedávám bombu. Tak? Já vím, že jsi nechal, hele. Ne, to jsem už nenechával. Tak jako Jackie by tě nějak nezabila. Ne, sorry, on dává megální 9 a má extrémně moc AP, takže no. No to vím. Takže... Čo, nemáme na dobrá puši. Ty vole, flexy. Jo, já flexím, neflexím si, dám srandu. Neflexy. To já dávám taky velký damage. Popter. What? No nic. No, měl bys to někdy prohrát, ne? Já už bych si tam dal ten kvečko, třeba. Tak pojďte. Já už bych si tam dal ten kvečko. Já. Ne, To bude dokonce lepší. videa, já jim ukážu toto. Tvoje ID a moje ID. Ne, spíš jako oni si přidají i tak. Já jim neukážu tvůj QR kód. Ale ne, jakože
Já jsem ji zabil a to jsem dělal Rita. A já tady kam vůbec neumím. Oh my god. Počkej, na koho se díváš? Ninja je nejlepší. Tralala, tralala. Já to vyhraju, borci. Já se na tebe nedívám. Já jsem Tak se budeš dívat, tak vyhraju. no, když mám 12 vrapičku, tak nevím. Veď se Jazarika, ale Jazarika trochu umím rakany. Já vím, že za něj umíš. Teď už neumíš. Dobře, dáme si Já jsem. Dáme si, Já jsem strašně dobré. lidi, dáme si největšího countera na Edgara. Kámo, Edgar mě strašně dá. Dobře, tak No takhle bys, no nic. vyber to postavičku. Co jsi to vybrala? Doufám, že se nedáváte šely, hele, já jsem vybrala. Šely, to pukná. No tam Edgar, jak se ti líbí ten counter, hele. Jest. Pane bože, si na mě dá ultinu, tak jsem dead. A když dá ultinu já, tak ne. Neboj, ty budeš dodaj tak. To byla to nestakaj se. Bojí mi oči. Bling bling. Teď tak ale, když na mě dá ultinu, tak jsem dead. Ale několikrát jsem vyhrál na dobré. Jdu spektíky ninju. Jo, nenechal. Ninju. Ty kokos! Cíko. Ona vyhrála! Ninja! Že Braňo? Ne. Teda jo. Víš, to... Já jsem poznal pana Zvukatého. Máš to tam? Ne. Zvukatého si dělal. A dá tohoto. To rady. Měj se ho. Mon, smrdíš, mon. To je. My teďka vyhrajem. To počkej, No víš, co to telefon. Musím něco udělat. Musím ještě něco udělat, jo? Na YouTube. lidi, to oblem vyhodilo, co se stává. Bude ti tam profík, ten profík. Takhle se budu něco z toho úplně píšu prostě. Tak lidi, dej jakary, ukaž se. Ahoj. Ahoj. Tak se. Jak to Power Cubky, hele ještě. Kolik máš Power Cubek? Jenom jednu. Počkej, já si počkám si na hype
Kámo! Na peníze! Lidi poslední kolu na to, jak si... Na to kolo si dám tohoto. A ještě... Lidi... Tak, jsme to vyhráli. Dejte ready. Dobře, máme nějaký. Musím něco udělat. Všechny, co máš? Edgar, Jackie, Jessie, Shelly, Nita, Poco. Jaká zombička. Ta s tou pandou. Musím něco udělat, tak? Yes. Hey, Nita, check me out. No way! Však si říkáš, že musíš něco udělat, tak proč hraješ? No já si něco udělal už na YouTube, ale jestli se netočil. Takhle, já vám ukážu můj QR kód. Nechám vám ho tady ještě. Můžete se pak naskenovat a ukážu vám Jakary Styleovo ID. A to je Jakary 024. Pak položte si to někam a můžete si to by bylo první video, pěknou, ale zapomeňte. Tak kdo ohádne kolikrát Jakary Style vyhrál, anebo to spočítá, tak kde jsou druhé dalšího videa, tak loučí s váma EXD Gameron a Jakary Style. Takže čau!